čau zářívko. Teda žára v kruze. Pane Ustrnička, no. Chudá. Jsem navařený. Takže. Já vám moc děkuju, že jste přišli na dnešní závod. Moc děkuju jezdcům, moc děkuju divákům, moc děkuju organizátorům a dalším, kteří se na tom celý podíleli na tomto srandě. A to je všechno nastanou. No ne, dobře. Sraničky, sraničky, mě to přejde, ale nebo tím letem. Takže, vyhlásíme si výsledky dnešního závodu. Začínáme třídou 50 Classic. Tak motor jede jako tak. Na třetím místě se umístil se startem číslem 12 Sýkora Pavel. No a to je možná ono. Nevěděl. Nevěděl. Jeho průměrný čas 18,42. Na druhém místě se umístil se startovním číslem 33 Hala Lukáš. Je přerostě na toho fiskala. Je přerostě na toho fiskala. Vole. Průměrný čas 18,26. No, a jak tady byly ty pánové z Menzounu dneska, tak se mě ptali, jak jsme na tom s ženskýma. Říkal, že jako parály, zatím nás ještě neohrožujou. Ale ono tomu tak není. Na prvním místě startovní číslo 41, Papová Denisa. Máme tady poprvý bavu na ledě. Její čas průměrný 17,125. Je pánové pozor, naše pozice jsou ohroženy už i tady. Jen tak dál. Takže vám moc děkujeme. Jen tak dál. A jen já tam kvádl. Tak, máme tady třídu 50 speciál. To byly takový stroje, co vypadají, že neumí jezdit a pak jsou pekelně rychlí. Takže na třetím místě máme startovní číslo 19, Ryba Jan mladší. Průměrný čas 15,405. To je člověk, který tady nevidím poprvé. Teď se tady vůbec nejde na tom stát. Tak, druhé místo, potom číslo 4, Kalvoran Zetislav. Průměrný čas 15,045. Tohle tisíce, protože to je matematický počítaný čas. Tak jako je generátor náhodných impulzů a od teďka neopadne. Já jsem takhle vykecal, ty. Startovní číslo 1, teda startovní číslo kecám. První místo, startovní číslo 17, Kronel Cíří. Průměrný čas 14,205. No, průměrný čas je skoro o sekundu rychlejší. Prostě si važte, tak to nikdy neuvidíte. Já to dál herný trofé.